Album Bile Vánoce Lucie Bilej je veľmi pohodový, krásny, nádherná atmosféra Vianoci, kde sa dial, ale v akej atmosfére sa nahráva? Bolo to určite v lete však. Tak to se nedá jinak udělat. Takže bylo to v létě, my jsme v Čechách naskoušeli nový muzikál, celý léto jsme zkoušeli, jmenuje se to Sestra Fakci, tak to byl takový jako humor. A veselý, krásný léto, který jsem uzavřela teda vánočníma písničkama ve studiu. Já jsem první desku vydala před 7 lety s Petrem Maláskem a tak nás bavila a tak jsme jako rádi jezdili po těch vánočních koncertech s tady tím repertoárem, že jsme si najednou vlastně ani nevšimli, že už jsme to jeli 7x stejný a to už chtělo změnu. Takže letos poprvé vlastně budeme mít jiný repertoár a to z nového vánočního CDčka, který podle mě je fakt zadařený. Je krásné, jde z něho dobrá atmosféra, až se tak člověk pýta, že keď toľko energie ste museli vložiť do toho, ešte kusisko dopredu pred tými Vianocami a teraz už sa na to tí ľudia budú tešiť a budú si to počúvať v tom krásnom vianočnom období. Ako v tomto tempe, lebo vás čaká aj koncertné turné, ako vy stíhate tie vianočné prípravy? Kedy dojde ten čas, že už sa môžete venovať trošku tým svojim Vianociam? Ja nenechávam nes náhode, takže přestože niekdy 15. listopadu už som si nechala zavíst celú vánoční výzdobu. Nedělám to já, protože já mám na to mistry, že já mám velký dům a celý svítí na dálku, všichni se na ní z celého okolí jezdí dívat, protože chci hlavně Vánoce, aby byly pěkný i pro lidi ven, aby měli radost. Takže vánoční výzdobu už mám. Dárky sbírám po celý rok, poctivě prostě sleduju, co by komu udělalo radost a pak si to tak jako schovávám, někdy tak už to mám celé jako vychytaný. Tak to jsem se chtěla zpýtat na ty dárky vlastně, že čiastočne už ste odpovedali, takže zbírate celý rok. Takže je to také, že prekvapenie to má byť. Áno, že nie je to také, že chtělo by, sa. No, chtělo by to že... prekvapenie, ale niekde to těžký, zvláště když synovi už je 22 a můj tatínek, jak říká, dítě, já už od tebe všechno mám, tak je to těžký. Ale jinak, co se týká třeba vánočního cukroví, nebo tak to vůbec nestíhám. Ani vánoční úklid, to jako opravdu, to mi pomáhají kamarádky a já je zase za to celý rok rozmazuju, že si je vozím po všech svých koncertech a že jim dělám radost zase jinak. Jinak bych to nestihla. Já končím 23. decembra. Tak to by se naozaj nestihlo. Každý robí to, co by nejlepší. Asi no přesně tak. A ak prezradíte, s kým budete trávit Vianoce? Ten štědrý den, jako to popravdě, u nás to tak jako je různý. Vždycky samozřejmě tam byl základ maminka, táta, tím, že maminka není, tak se ty Vánoce samozřejmě změnily. Vždycky se to změní, když odejde ten váš anděl strážný. Ale třeba se nám stalo před 2 lety, že jsem potkala u kapličky, protože já každý vlastně rok jezdíme nebo chodíme k místní kapličce se všema sousedama se pozdravit a zapálit svíčku a popřát si hezký Vánoce. Já jsem tam viděla jednoho smutného pána, vzala jsem si ho ke štědrovečernímu stolu, tak byl s náma úplně cizí pán. Tak to ještě před večerou idete? Ano, tak, ale on s náma zůstal na večeři, protože mu bylo hodně smutno a zjistila vlastně ten rok, že mu odešla dcera a takového člověka já jsem nemohla nechat samotného, takže tak. Takže jaký to bude letos, to nevím. To bylo krásné. A stíhat je polnočnou potom? To ne. To už by bylo moc a hlavně já ty hudby mám dost, takže já jsem vlastně na půlnoční nikdy vlastně nebyla, nikdy jsem nešla, protože já od té chvíle, kdy splním teda to, že jsem udělala radost a rozbalili si ty dárky a vlastně se ten štědrovečerní stůl tak jakože uklidí, tak si sednu a nechci dělat vůbec nic. Chci už být prostě jenom a mít radost z dobře vykonané práce a radovat se z radosti těch svých blízkých lidí. A z toho máte radost vy? Z toho, vlastně. Já jsem. Vánoce jsou pro mě alibi, já totiž furt ráda dělám radost a už je to prej někde říkají kamarádky trapně, už toho fakt nech prej. Takže já jsem ráda, že prostě jsou Vánoce, že mám alibi na to dělat lidem radost a dávat jim dárky. A to jsem se chcela opýtat, že Vianoce jsou, tak s obľubou se nazývám, že sviatky pokoja, že kedy nastává u vás ten pokoj v duši, takže vlastně, když rozdáte ty dárky, vtedy asi. Já mám pocit, že pokoj v duši já nemám nikdy. A když, tak nevím, tak na to, abych jsem dělala tady to povolání, musím být trošku praštěná. Nemůžu být úplně normálně, nemůžu být vyrovnaná. Musím být nepokojná. To se nedá, protože kdybych byla, tak nelezu před lidi a nenutím, aby se na mě dívali. Takže já si tu svoji labilitu pěkně udržuju a pěkně si jako krmím, aby byl klid. Ale někdy ten klid, samozřejmě někdy potom klidu v duši toužím, ale jsem příliš prostě zmatená, mám v hlavě 4 proudovku, takže která pořád pracuje, těžko tu mysl uklidňuji, tak je to samou trošku složitější s tím klidem. Jo, to trvá potom už zase. Verili jste jako dieťa dlho na Jiříška? A tak asi jako každej.
Ale když jsem zjistila, že vlastně ty dárky kupuje máma s tátou, to si nepamatuju. Ale na co nikdy nezapomenu, na tu nádhernou atmosféru, kterou jsme měli u nás o Vánocích. Tatínek má neuvěřitelný smysl pro humor. Takže to je velký nářez. A jste mu písali, kým jste si ještě mysleli, že Ježíško to posílá ty dárčeky, listy jako dítě? No, jasně. A nějaké také hračky a také věci? Tak já samozřejmě, protože jsem obdivovala svého bráchu, tak si pamatuju, jak doteďka si pamatuju, jak jsem chtěla tank. Ještě jsem ho i nakreslila, protože prostě můj bratr byl z těch mužů, teď už to tak nemá, teda chvála Bohu, ale z těch mužů, co si myslel, že nám se na otázky neodpovídá. A já jsem se mu strašně chtěla vnutit a nevěděla jsem jak, tak jsem chtěla tank. A jestli ho dostali? Ale je pravda, že já jsem chtěla dokonce jít za vojáka, ale pak jsem zjistila, že kluci a holky jsou zvlášť, tak jsem šla na švadlenu. A ako vyzerá ten váš štědrý deň? Keď už vravíte, že do 23. máte tie povinnosti, tak alebo ako by mal vyzerať? Ako by ste ho chceli mať od rána? Ale tak já ho mám vlastně vždycky tak, jak si to naplánuju. Já se vždycky těším na štědrovečerní stůl, který dělám já, a to jediný nechci, aby dělal nikdo jiný, protože já si to tam tak vyčinčám, mám zduby a dám si tam ty svoje anděly a motýly, co háčkuju a srdíčka a dám si tam věci, které mám ráda, které mi připomíná někoho, s kým zrovna ty Vánoce trávit nemůžu. A dávám teda ty šupiny pod ty talíře a pak samozřejmě probíhá to, že tatínek teda začne dělat ty řízky, já mezi tím jdu k té kapličce, tam se pozdravím s kamarádkama, že nás je u nás v Otovicích takový babinec a nás je vlastně 12 holek a staráme se, teda máme jenom 3 manžele, o kterých chtějí půjčit, ale respekt. A takže s holkama se vidíme a dáme si tam svoje dárky a pak jdeme teda k těm svým rodinám. No a pak probíhají to jídlo a tak si to tak chválíme a pak si jdeme rozbalit ty dárky a tak tradice. Tak to jsou ty tradice. Ano. To se chcela řeči nějaké tradice, takže šupinky musí být. A tak ale můžou a nemusí. Já nějak neděláme takový ty krájení těch jablíček a tak. Asi už mi na tom můj syn moc dospělý a asi už víme o tom životě moc a asi nám tam strašně ta maminka chybí, takže my vlastně se snažíme, aby jsme nebyli smutní, protože ty Vánoce trošku smutní jsou, co si budeme povídat. No. Takže to pěkné si doprajete a některé ty věci radši tak. Tak, radši je obejdeme a radši rychle k pohádce, k popelce, kde je všechno v pořádku a vždycky víme, jak to skončí. A je to jistota. Mm-hmm. Čo nesmí chýbat na tom štědrovečernom stole? Jako vyzerá ta vaša večera? Čo máte? Bramborový salát a musím teda pochválit svého tatínka, protože vždycky ho dělala máma, ale oni ho dělala táta a strašně se mu povedl. To teda musím říct, že klobouk dolů. A na to teda, že vlastně maminka, oni spolu byli 55 let a maminka se o tátu vždycky starala, takže táta jako správný mužský nemusel nic dělat, ale on to tak zvládá, že teda opravdu ho strašně obdivuju. No a máme řízky, ale i kapra. Já mám ráda jako jediná v rodině bílou polívku, to mi zase nosí sousedi. Bílá polívka je? Bílá je rybí. Rybí. Rybí polívka. A já mám ráda bílou rybí polívku a protože se všeobecně ví, že to u nás doma nikdo nedělá, tak oni mi nosí sousedi. Speciálně pro vás. Přesně tak. A ako je to s tou nějakými koledami alebo hudbou? Vy krásně zpěváte, ale že či je na ten štědrý večer máte potřebu si zaspívat nějakou koledu, ne. Či to necháte na nějaké CDčka? Za A si myslím, že moje rodina má týmní práce dost. Hmm. Takže já se snažím jako už od toho štědrýho dne nedělat ze sebe ucí bílou, ale jsem Hana, máma, dcera. A tak pouštíme si muziku, pouštíme si písničky. Ale hlavně si povídáme, já se strašně ráda povídám a mně přijde, že tohle je strašně moc od té doby, co jsou ty pitomí mobily. Takže necháte tu hudobnou produkci na takéto osvědčené, že toto přesně. Musí hrát na štědrý večer. Něco takového, co neruší a přičem se dá povídat a přičem je člověku dobře. Tu atmosféru to podtrhne, ale neruší. No a potom, když už bude po těch Vianociach, pomalý se už tak postretáte s blízkými, tak určitě něco, možná nějakou dovolenku plánujete, nějaký Silvester zaujímavý, alebo něco takové? Silvestra moc nemám ráda, to není můj oblíbený svátek a vlastně ani plán nemám. Já jsem zažila i Silvestra, kdy jsem byla sama a víte, že se mi to strašně líbilo, protože jsem byla sama se sebou a bylo mi fajn a byla jsem na své chalupě, měla jsem zapálenou pec a pak jsem o půlnoci si vzala malý pivo a šla jsem mezi ovce a mezi koníka,
mám zvířátka tam. A dívala jsem se do údolí na ohňostroje a bylo mi hezky. Takže nevím, jestli to neudělám letos znova, ale prostě přišlo mi to strašně krásný. Ale jinak Silvestr jako moc ne, to není moc oblíbený. Ale jestli teda dovolenku, tak určitě asi ta chalupa. Já nejsem moc jako člověk, co by potřeba moře nebo nějaký daleký cesty nebo nějaký poznávání. Já všecko, co potřebuji poznat, tak poznávám Československu tady u nás a jsem ráda v tom českém ráji. A to je tak krásný prostředí, že se to teda i ten název si to zaslouží. Mám chalupu s malým rybníčkem a přírodu a dívám se do údolí a já bych se rozletěla úplně. Je to místo, které zbožňuju. Opravdu. To se tam často dalo chodit, by to bylo fajn. Ano, ale nebyla jsem tam v jedu teda několik měsíců a neměla jsem prostě kdy, ale po svátcích bych moc ráda. Mám čas do 10. ledna se zrelaxovat, tak doufám, že nezešílim a už teď se těším zase na jeviště. Tak to jsou také, ano, také dvojaké plány, že jedno, že těším se na jeviště, ale i na tu chalupu, že třeba si to tak nějak pomoct. Já někdy, já už si to konce i nahrávám v hlavě, že když třeba jako jsem unavená, tak zavřu oči a představuji si, že jsem tam. I to mi dělá dobře. A v budoucím roku také nějaký plán, taky, že co tak po novém roku, do čeho se tak vrhnete? Já jsem letos hodně zasela, takže já budu příští rok sklízet. A zkoušeli jsme nový muzikál Sestra v akci, který se lidem moc líbí a je to veselá komedie. A vlastně už od 10. 14. dní v kuse budu hrát v divadle, v hodinu divadle Karlín svou milovanou roli. Ale pak ještě teda mám týden i s Carmen, na kterou samozřejmě diváci taky nezapomněli. No a pak mám nový repertoár se svojí báječnou kapelou, léto se skupinou Arakain a už jsou zase Vánoce, takže ono to tak strašně utíká, že bože. A ještě kdybyste něco prezradili našim čitatelům a divákům o svojom synovi. Víte, můj syn je už dospělý muž, je mu 22 a říká, teď už mi říká, mami, už o mě prosím tě nemluv. Můj syn studuje kameru a je pravda, že jestli se mu někde jako líbí, tak je to spíš ve světě, kde ho nikdo nezná a kde si může žít svůj život. A já to respektuju. Je to už dospělý muž a už chce být prostě se sám pro sebe. Říkala, nechám si tě vytetovat na rameno, ale maminko, nemluv o mě už, takže já nebudu. Ale mám z něj radost a je to kluk, kterýho si vážím. Je to slušný člověk a to je pro mě důležitý. A ještě úplně na závěr, také nějaké vaše želání do budoucího roku, nebo tužba? Já zpívám v jedné písničce, zpívám krásnou větu a ta si myslím, že na ní bychom neměli zapomenout, zvláště já, že moc práce je duše žrout. No, a takže já nechci, aby mě sežrala práce mojí duši, takže já se pokusím příští rok malinko zmírnit, i když to nevím, jestli se mi to podaří, ale snažím se a pokusím se naučit se žít si i normální život, než je ten na jevišti v autě nebo v šatně. Zatím mi to fakt nejde. Tak vám želám, aby vám to vyšlo. Děkuji velmi krásně. Děkuji.